den všem. Jak vidíte, svítí sluníčko, je perfektní den. Já si jdu zajezdit. A dnešní téma tohoto dílu bude neodsuzujte lidi podle věku. Jde o to, že teďko poslední dobou se docela dost často motá mezi mladšíma klukama. A vidím tam prostě, jak někdo starší prostě na nějakou nahlíží jak divně. Dneska si řekneme, proč by se to dělat neměli. Jedna z hlavních věcí, na co je potřeba myslet, tak vy jste možná do dnešní doby dospěli. A ty mladí kluci v ní vyrostli. To je neskutečně moc navíc. To je úplně to samé, jako my dřív, tak naučíte se prostě využívat úplně maximum, že vám všechno přijde úplně přirozený. Jako ono, to je celá sranda. Tím, jak vlastně se učím na tom prkně, tak tam, kde jezdím, tak tam jezdí většinou právě tak lidi, co se učí, a většinou 14 až 18, dejme tomu. A ve výsledku prostě jsou naprosto v klidu lidi, kteří jsou adaptovaní na tuto dobu. A já vím, že když jsem byl, dejme tomu, mladší, tak jsem taky nějakým způsobem vyhledával spíš, nechci říkat jako společnost starších lidí, ale prostě rozuměl jsem se s nima víc. Přece jenom ty lidi mají víc zkušeností, můžou vám toho víc předat. K tomuto tématu dostal, tak já jsem si vlastně vzpomněl, že je hrozně vtipný, když k vám přijde nějaký starší člověk a má potřebu se nad vás povyšovat vlastně tím, jak říká, no jo, no, ty jsi prostě mladší a tak dál. A pak jako začnou takový ty fráze, které si ve výsledku pak hrozně protiřečí. A to už jsou přesně tyhle ty dvě fráze. Já doufám, že to teďko neskomolím. Za prvé vám říkají, ty jsi mladej, to nemůžeš vědět a tak dál. A na druhou stranu vám říkají, no jo, já když jsem byl mladý, tak to já jsem dělal tady to a ty tohle to ještě ani neumíš. Jo, takže zaprvé vám říkají, že oni jsou starší a vy nic nevíte, a na druhou stranu vám říkají, že oni když byli mladší, tak byli prostě naprosto top, což mě prostě hrozně sere a podle mě dejme tomu od nějakého třeba toho 15. až 18. roku věku, tak ten člověk je prostě už nějakým způsobem myšlenkově funkční. A už záleží opravdu na tom člověku. Jasný, postupem času získává nějaké zkušenosti, nějakým způsobem ty letokruhy prostě přibývají a tak dále. Ale určitě podle mě nemá cenu odsuzovat nějak jako ty lidi podle věku. Já třeba mám kamaráda, který mu je přes 50, kolikrát jsme spolu hráli kulečník a tak dále. Hrozně superový člověk. A přesně, jo, tenhle ten člověk to neřešil. Já jsem ho poznal, dejme tomu, když mě bylo 22, jemu prostě kolem pade. A prostě s tím člověkem si dobře pokecám a tak dál, a nikdo neměl potřebu jako řešit nějaký posraný věk. A určitě si myslím, že hlavně v dnešní době, když ten internet je dostupný úplně všem a vlastně hromada lidí si může najít informace, tak i ten mladší člověk, který je třeba dvakrát mladší než vy, tak se může v něčem vyznat mnohem líp a může vám ty zkušenosti předat tak, jako vy můžete předat zkušenosti zase v něčem jiném. Jasný, jak už jsme si tady jednou říkali, časem ty zkušenosti nějakým způsobem nabíráte a prostě ten čas se nedá získat. Ale je dost možný, že potkáte někoho, kdo bude dvakrát mladší a bude mít dvakrát víc znalostí ve všech možných věcech. Takže tímhletím, já bych to asi ukončil. Určitě serte na předsudky, serte na věk a prostě bavte se všichni jako lidi a bude nám podle mě všem krásně a bude to prostě fajn. Mějte se krásně, zítra ráno asi pojedu směr Liberec, takže vás tam vemu sebou. Se mějte krásně, užívejte si dne, užívejte si sluníčka, protože nevíme, jak dlouho tady bude. A zítra, čus.